To se mu mě líbí. Počkej, telefon dává tam. To je piča. Ne ty, já tady ten. Jo, kdo to je? Alešek. Ne, men toho. Ne. Mám zbrdat? Jo, zbrdy ho. Zdar? Že má na piču garáž. No hele, domluvila jsem to na pondělí. Pondělí ráno mi zavolej, já to vyřeším. Jo? Pičo. No, podrží. No, budem to řešit. No? 3 dny minimálně. Vrku. To je můra. Jo? Dobrý, zatím, čau. Haló? Tady. To je Franta. To je náš Ferry. Ten má s tím otacem. To je Franta Pelánu. Aha, je. To je Ferry. To je náš Ferry. Ty piča se bojí úplně. Ty pičo. To je Klára. Dej mu do prdele. A nebudem žovat. To je kamoš, to je Franta. Nebo pokročený. Jo. Ty zmrt připek šidlama, no? Já mu to dívám.